Vznik a založení zdejší farnosti nejsou už známy. Staré písemnosti farářů, byly-li vůbec nějaké, zanikly nepřízní a prodlením času. To málo, co přetrvalo, má svůj původ u pátera Josefa Lefflera. Musíme velmi litovat, že tento vzdělaný muž, který zde přes 50 let zastával úřad faráře, nezaznamenal víc, zejména když pramen vycházel z tradice. Staré hranice farnosti rovněž nejsou známy. Nynější vymezení je toto. Do farnosti patří 5 obcí panství Pozořického, městečko Pozořice, ves Šumice, Koválovice s hospodou a poštou na Císařské silnici, Hostěnice, Jezera. Ze Slavkovského panství knížete Kounice patří do farnosti ves Holubice s hospodou na Císařské silnici Kruh. Z komorního panství Blažovice, dříve řeholnic řádu svatého Dominika v Brně u svaté Anny, ves Sivice. Farnost sousedí s farností Křtinskou, Vážanskou, Novo- a Staroroussínovskou, Slavkovskou, Tvaroženskou, s lokálním kaplanstvím Ochoským a patří do děkanátu Slavkovského. Když byla Morava za císařovny a matky vlasti Marie Terezie rozdělena ve 2 biskupství, zůstala zdejší farnost v arcidiecézi a bylo zde zřízeno děkanství, které jako první spravoval pátr Jan Jiří Kvapil. Při druhém rozdělení za Josefa II. Byla farnost podřízena biskupství brněnskému a děkanství bylo za faráře pátra Josefa Baumgartnera přeneseno do Slavkova. Před rozdělením patřila farnost do děkanství Modřického. Počet farníků dostoupil v roce 1805 celkem 2794 duší. Všichni obyvatelé farnosti vyznávají víru katolickou. Nekatolík není žádný. Jediný žid, který pálí kořalku, žije v Pozořicích.